1. února se v Drásovské Sokolovně uskutečnil ples fotbalového klubu SK Drásov. Uváděl ho sportovní televizní komentátor Ondřej Tomek. Po krátkém úvodu předal mikrofon předsedovi fotbalového klubu SK Drásov. V Drásově už působí spolek nebo sdružení Drásov sobě, no a tento ples, který pořádá sportovní klub, by se rád k tomuto sdružení připojil a také přispěl na stavbu nové školky. Čili přispíváte vy všichni, kteří jste na ples vyrazili, a já doufám, že se tady budete skvěle bavit. No a abychom ples mohli považovat za oficiálně zahájený, tak já bych právě jednoho z organizátorů rád přivítal tady u sebe na pódiu, a byl by to pan Zdeněk Homolka, který je člen vedení právě sportovního klubu Drásov, který se rozhodl tento 11. fotbalový ples nejen uspořádat, ale také právě pořádat z důvodu téhle pomoci pro výstavbu nové školky, ale o tom už pan Homolka osobně. Tady je váš mikrofon, pěkný večer. Děkuji za přivítání. Vás všechny tady zvu osobně. Nejsem sám pořadatelem tohoto plesu, samozřejmě, že se nás na tom podílí víc, zejména ostatní členové výboru a jinak všichni fotbalisti z Drásova. Chtěl bych trochu rozvést ten podtitul Sportovci školce. V minulém roce jsme jako oddíl nebo jako klub dostali jsme významnou částku z obecního rozpočtu na vybudování závlahového systému na hřišti a chtěli jsme se tímto způsobem nějakým způsobem revanžovat. Takže vlastně problémy školky sice nejsou úplně to, co by měli fotbalisti řešit, ale jsme Drásováci a jako ty problémy se nás dotýkají a chceme se prostě k tomu nějakým způsobem postavit. Tak proto podtitul Sportovci školce a proto ta část z toho výtěžku plesu se převede na konto sbírky pro školku. Jinak vás tady ještě jednou všichni vítám a doufám, že si to tady užijeme všechno a co nám tady líbí. Díky za úvodní slovo a protože jsme na sportovní plese, tak můžeme tu sportovní nebo chcete olympijskou terminologii, protože ta už je nám hodně teď blízká, říci, že tímto považujeme ples za oficiálně zahájený. No a o to zahájení se postarají přímo Drásováci, tedy zástupci tanečního klubu Drásov, jeho dva páry, které nám představí úvodní valčík. Thank you.
kulturním bloku mezi tanečními sériemi vystoupili dva muži na kolech v Drásově známí. Byli to otec a syn Pokorní. Také a já bych tedy rád napomněl, za malou chvíli přivítal dvojici, vyložený rodinný pár, otce a syna Pokorné. Vy jste víte, že Drásov se může pišit tím, že má mezi svými rodáky i světového šampiona, tedy mistra světa ve svém oboru. Mimochodem je to v tomto oboru jediný mistr světa v rámci celé České republiky, protože nikdo jiný světový titul nevyhrál krom drásovského rodáka Arnošta Pokorného, který získal světový triumf v roce 2004 v maďarské Tatě. Rok předtím byl bronzový ve francouzském Schöttingenu a v roce 2002 získal stříbro v rakouském Dortmundu. Takže on se může pišnit všemi třemi cennými kovy ze světových šampionátů, zlatem, stříbrem i bronzem. Ale neméně talentovaného syna Adama, který holuje nejen krásný vizie, říká Arnošt, krásný vizie, tolik nezapný, víc se máme fotbal, který taky hraje. Přestaňte dále, to vidíte za chvíli, protože dnes pro vás máme připraven stupra tatíka a syna Arnošta a Arka Pokorné, jejich krásně vyzvěte vystoupení. Já poprosím, určitě bude zhruba doprovodem. No a jak ten večer otevře Pokorný a Pokorný, tak tedy s těmi uměleckými vystoupeními a vložkami, tak Pokorný Miroslav, ten se nám taky pochlubí určitou trošku sportovní disciplínou s plošem, ale trošku v jiné podobě a bez výpletu rakety. Thank you.
poslední exhibiční kousek, který převádí jenom na těchto vystoupeních, nikoliv během oficiálních výst na světovém šampionátu.